Anatomie strachu. Pořád se ohlížíme kolem sebe a najednou se začínají ozývat v křoví šustí ty zvláštní zvuky. První, co si pamatuju, je to, že ležím na dvorku, dolámanej. Když vylezeš nahoru, tak to s tebou prostě houpe ze strany na stranu. A teď jako vím, že je to v prdovi prostě, že jsem jako dobitej. To jsem měla poprvé fakt hrozně úzkostný panický strach. Posvítím na to místo, odkud ty zvuky jdou. A cítím takový ten neskutečný tlak na hrudi. Vidím tam dvě takové žluté oči. A teď sedím a takhle jako vrtím zadkem a cítím, jak mi tam ty kosti prostě o sebe. Kingline nebo... Vidím stromy padající k zemi a vidím obrovské. A nastupujeme se jako děsivému zemi a panický strach. Se vlastně jako obrací proti tomu, co ty mu říkáš. A vím jako, že v ten moment jako umírám. A neudělám s tím prostě nic.